Takže čau, já jsem Tox. A já Dame a vítáme vás u našeho dalšího vlogu. Jo. O čem dneska tenhle vlog bude? O informacích. O jakých? O dvou. Jelikož za prvé jsme založili Facebook stránku a za druhé ohledně challengeů. No. Protože challenge nebudeme natáčet každý den, jak jsme říkali v předchozích videích, ale vždycky jednou, maximálně dvakrát za týden, aby jsme to vůbec přežili. A co ještě dodat? Jo, co dodat? Nic. Jo, ten Facebook, to mám tam, dáme pod video, až bude jo, v celku. Až bude hotový úplně. A protože my jsme ho jenom založili, nic jsme vám nedělali, házeli jsme vám ty videa. Takže je to prostě... Takže je to jenom založený účet. Jo, nic víc. Jméno tam máme jenom Toxical Brothers, takže už si nás můžete přidávat teď. Ale, jak říkám, nic tam není. A postupně tam budeme dávat fotky, videa a různé věci. No. Takže to by bylo asi z tady toho informačního vlogu všechno. O tom intru to ještě nic. To vám řekneme až v dalším vlogu, aby Až bude hotový. No. Aby jsme měli o čem mluvit. Jo. Takže jo. Takže... Čau. Čau. Počkej, ještě jsme něco zapomněli. A co? Oh. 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 Shit.